Ahoj, vítám vás u videa. Konkrétně ze serveru Classic MT2, kde se vám pokusím stručně přiblížit, co vše na serveru můžete najít, co můžete očekávat a na co se můžete těšit. Založíme si tedy nějakou postavu a vrhneme se na to. Tak po vstupu do hry všem doporučím otevřít truhlu učedníka a přečíst si veškeré informace, které jsou zde napsané, protože v nich je obsaženo vše, co potřebujete ohledně tohoto serveru znát a vědět, takže si klidně video zastavte a v klidu si to pročtěte. Mimo jiné z truhly dostaneme také startovní equip, který obsahuje meč, elixíry, boty větru a pláště statečnosti, což se bude do začátku sakra hodit. Tak nyní přejdeme k ukázce nejdůležitějších NPC, které vás budou ve hře zajímat. Všechna NPC, u kterých můžete něco craftit, tak mají nad hlavou tento symbol, který právě upozorňuje na to, že u nich můžete něco vykraftit. Tak začneme u pacholka, kde si můžete vlastně vykraftit jezdecké potřeby, ať už jsou to knihy k trénování koně, tak i koňský cukr. Přesuneme se ke kováři, kde najdeme předměty potřebné pro úspěšnější kov předmětů, o příručky o kování až po pergamen draka. Nyní nás čeká z mého pohledu nejdůležitější NPC a tím je Heukyang, u kterého můžete craftit mince, které jsou u nás serverovou měnou, za kterou si můžete kupovat potřebné věci, k tomu se dostaneme ale až za chvíli. Co vás bude nejvíce zajímat je crafting předmětů, jako zesílit, začarovat předmět, mramor, soustředěné čtení a pergamen exorcismu. Ke všemu budete potřebovat tzv. Úlomek síly, který získáte tak, že směníte dračí kameny do zbraní a brnění za tento úlomek. Dále budete potřebovat jakési fragmenty, ty se dropují ze všech bossů a metinů ve hře. Tak teď tady máme Seonhajo, u kterého, jak jsem už před chvíli zmiňoval, můžete vykraftěné mince, tudíž tu naši serverovou měnu utratit v 5 různých obchodech, které se u něho nacházejí. V obchodech jsou dosti užitečné předměty, které vám pomůžou ve vývoji vaší postavy. Jsou tam požehnané pergameny, truhly se zbraněmi, šperky, jezdecké lístky, láhev z plus 100% na expecie, elixíry, koňské medaile, pláště statečnosti, začarovat a zesílit předměty pro biologa a v neposlední řadě také nějaký kupon dračích mincí a mnoho dalšího. Všiml jsem si na Discordu, že někdo psal ohledně odměn pro nejlepší cechy v žebříčku a turnaje cechů. Určitě se do budoucna něco takového může udělat, ale teďka ze začátku by to nedávalo smysl z několika důvodů. A to, že nevíme, kolik hráčů potažmo cechů ve hře bude. Takže pokud bychom od začátku nastavili nějaké odměny pro top cechy, tak by se mohlo stát, že by se z toho stal takzvaný infinite glitch na odměny a to by rozhodně nebylo fér, takže vše záleží na situaci. Ale teď už zpět ke strážci královské areny. U tohoto NPC můžete každé úterý a sobotu od 20 do 20:30 vstoupit do areny a utkat se s ostatními hráči. Musíte mít minimálně level 30 pro vstup. Ten, kdo pouze vstoupí, tak automaticky obdrží bonus plus 10% silný proti příšerám na 6 hodin a může klidně hned odejít a užívat si bonusu. Nicméně přijde o možnost se poprat o body arény, za které si pak můžete kupovat užitečné předměty v obchodě, které se teď ukážeme. Jsou tam opět předměty, jako je požehnaný pergamen, zesílit a začarovat předmět, mramor požehnání, pergamen exorcismu, dračí bohové, pláště statečnosti. Dále tu máme teleportéra, u kterého se můžete teleportovat za malý poplakat kamkoliv. Další NPC, u kterých můžete craftit, se nachází ve druhých městech. U těchto NPC šama si můžete vykraftit vody a rosy. Pro větší pohodlí jsme zachovali 4 stránky inventáře. Nyní už se vrhneme na systémy. Prvním systémem bude offline obchod, který už je v roce 2025 takzvané musí být. A myslím si, že tento systém všichni znáte. Máme tu i vyhledávání předmětů v obchodech rozdělené do kategorií. Můžete si také zaškrtnout, zda chcete vyhledat předměty od +0 do +9. Když daný předmět najdete, jednoduše kliknete na tlačítko teleportovat a automaticky vás to teleportuje ke stánku, kde se daný předmět nachází. Dalším velmi důležitým systémem jsou tzv. Hunting mise, kterých je celkově 90 a za jejich plnění získáváte XP a dobré odměny, které vám pomůžou v gameplay. Takže hodně doporučuji je dělat. Vždy máte napsáno, co máte zabít, kolik toho máte zabít, jakou na to potřebujete úroveň, kolik za to dostanete expů a yangů a dole máte zobrazené odměny. Tak a teďka asi k tomu nejdůležitějšímu a to je autobuff. Úplně nahoře vidíte level šamana,
pod tím, kolik bodů má inteligence a dovednostních bodů, které můžete použít na jeho schopnosti. Dlouho jsme přemýšleli, jestli na old school server přidat systém, jako je Autobuff, proto jsme se rozhodli, že v Metinov skupinách na Facebooku uděláme ankety, zda lidi na old school serverech preferují Autobuff a speciální inventář na předměty. Z anket vzešlo, že hráči to na serveru chtějí, tak jsme to zkrátka přidali. Ze začátku dostanete 2 dovednostní body, abyste již na začátku měli nějaký ten buff. Tak v poslední řádku vidíte kolonku Premium. Premium můžete zakoupit v item shopu, nebo ho také můžete dropnout ve věži ze zubaté s kosou. Jo, ještě abych nezapomněl, zde jsme přidali vyhledávání v inventáři, takže když tam napíšete jméno nějakého itemu, tak se vám takhle hezky zvýrazní v inventáři a nemusíte ho hledat jak šulini. Tak ale teď zpět k autobuffu. Já si tedy aktivuji to Premium, abych vám to ukázal celé. Premium vám přidá plus 24 inteligence a odemkne 2 schopnosti. Máte tady i krásně napsáno, dokdy vám to Premium trvá, takže si to nemusíte pamatovat. Tak teď se vrhneme na samotný XP autobuffa. Je to naprosto jednoduché, autobuff se XP společně s vámi. To, jak se XP, můžete sledovat pomocí XP baru, který se nachází hned nad dovednostmi šamana. Vidíte, že se XP docela rychle, takže v tom nebude žádná věda. Jinak tady vlevo nahoře můžete vidět, jak dlouho vám buffy budou trvat. Samozřejmě čím lépe budete mít schopnosti vytrénované, tím se zvýší i čas trvání. Jak jsem již zmiňoval, do hry jsme na základě výsledků z ankety přidali také speciální inventář, do kterého se vám budou sbírat kameny, knížky, biologické itemy a tak dále. Tak další důležitá věc, a to jsou mounti a mazlíčci. Když si v item shopu zakoupíte mounta nebo mazlíčka, tak mají rozdílné trvání času. Mazlíček má trvání času 120 dnů, ale čas u něj stále ubíhá, i když jste offline, zatímco mount má trvání času 20 dní, ale ubíhá u něj čas pouze, když ho máte nasazený, takže když na něm odjedete 20 dnů, tak poté vám zmizí. Takže pro méně aktivní hráče je to určitě super a mohou ho mít klidně půl roku. Další věc je, že i když máte mounta equipnutého a nesedíte na něm, tak se vám stále připočítávají jeho bonusy, což může například pomoct ninjům, když sekají ze země. Nyní se podíváme na náhled truhly s mladětem, a kterou si můžete koupit v item shopu. Celý item shop si ukážeme až na konci videa. Tak v náhledu můžete vidět, že kromě mazlíčků jsou tam dosti užitečné předměty, ať už na expení, tak na vylepšování, takže rozhodně nebudete o nic ochuzeni. Jako další si představíme questy a na našem serveru máte k dispozici 26 příběhových questů, 6 malých biologických výzkumů a 8 klasických biologických výzkumů. A neomezený počet questů v knihách misí, které můžete dropnout, anebo zakoupit ve městě v obchodě. A jak už jsem zmínil, 90 hunting misí. Každopádně všechny questy doporučuji dělat, protože jsou za ně zajímavé odměny. A nyní si řekneme něco málo o bossech a čas spawnu a lokaci bossů najdete na minimapě. Čas spawnu bossů jsme upravili na takzvané cyklický spawn, to znamená, že když zabijete bosse v 0.14, tak se v 0.15 znovu objeví. To jsme udělali z důvodu efektivnějšího dropu. Dále jsem také na každou mapu přidali 3 až 4 teleportéry navíc, abyste nemuseli běhat až přímo do města, nebo se třeba nechat zabíjet. K teleportaci také můžete využít teleportační prsten, který můžete zakoupit v item shopu. Upozorňuji, že fungují úplně na stejné bázi jako teleportér, akorát teleportéra nemůžete nosit v inventáři. Co se vám také bude hodit, je kompas kamenů metin, na který když kliknete, tak se vám takhle krásně zobrazí všechny metiny na dané mapě. Pokud vás bude štvát, že to takto stále bliká, můžete zmáčknout tlačítko odstranit a všechny metiny přestanou blikat. Co jsem ještě zapomněl říct, je to, že za každý získaný status získáte pár plášťů statečnosti, což si myslím, že každý ocení. Tak teď se vrhneme na samotné nastavení hry, kde vás asi nejvíc budou zajímat bindy F5 offline obchody, F6 vyhledávač obchodů a hunting mise F7. Pod klávesou O najdete okno s bonusy. Dále tu máme pickup nastavení, kde si můžete zvolit 2 módy, zda chcete sbírat jednotlivě nebo všechny předměty najednou. Zároveň si můžete zvolit, co chcete ignorovat, abyste neměli zbytečně zasviněný inventář. Potom tu máme nastavení hry, kde si asi nemusíme úplně něco vysvětlovat. Jen jsme přidali funkci skrýt efekty, kde si můžete skrýt jak buffy, tak schopnosti, například auru meče, začarovat čepel, začarované brnění a tak dále. Udělali jsme to kvůli tomu, kdyby si někdo chtěl udělat screenshot, tak aby mu to nepřekáželo. Nastavení systému, klasika, vypnutí a zapnutí mlhy, kvalita stínování, noční režim a možnost si upravit F overdeš. Ne, to všichni známe, tady na tom není žádná věda. Tady máme to okno s bonusy, jak jsem říkal, tady dole si můžete vepsat bonus, který hledáte a následně se vám to v tabulce zobrazí, takže nemusíte scrollovat ručně.
tak potom tady máme okno s automatickýma eventama. Na serveru máme 19 cyklických eventů každý týden od rána do večera, ať si vybere každý event OX, každou neděli s truhlami, OX s plnými item shopových předmětů i exkluzivních věcí. Vždy u každého eventu máte otazníček, ten když rozkliknete, tak tam máte detailní popis toho eventu, případně kdy v týdnu se event vyskytuje. Máme tady jednu z posledních věcí, a to jsou cechovní pozemky. Jak můžete vidět, pozemek není levná záležitost, ale na druhou stranu není to nic nereálného. Po koupi pozemku můžete začít s jeho stavbou, musíte začít s hlavní budovou, protože jinak nebudete moci stavět nic jiného. Tak poté si postavíme zbrojíře, u kterého si pak vylepšíme nějaké zbraně a já vám potom ukážu, jak se ty yangy za vylepšení dají vybrat. Tak nyní si vylepším meč a na druhé postavě už vidím, že mi v cechu přibyly yangy, které může vybírat pouze vůdce cechu. Yangy vyberete jednoduše, a to tak, že kliknete na vybrat a je to. Tak na závěr si ukážeme drop z metinů a bossů, co z nich můžete získat. Jak vidíte, je tam spousty cenných předmětů, které se dají získat několika způsoby ze hry a nikoliv jenom z item shopu. Z každého bosse ještě padá truhla, ve které jsou další itemy, jako brnění, zbraně, šperky a mnoho dalšího. Tak a teď to, na co všichni čekali, a to je item shop. Item shop je jednoduchý, žádné zbytečné itemy. Jak jsem již říkal, mnoho předmětů, co je v item shopu, se dá několika způsoby získat normálně ve hře, jen se tomu budete muset chvilku věnovat. Co chci také říct je, že je důležité si uvědomit, že Metin se odjakživa zakládá na mikrotransakcích a item shop na serveru prostě potřeba je. Server se musí z něčeho uživit, samozřejmě majitelé z toho chtějí také nějakou tu korunu, samozřejmě nesmí to být do očí bijící pay to win, což si myslím, jak jste mohli vidět, náš případ to určitě není. Nikoho nenutíme si dobíjet dračí mince, kdo chce, tak si něco koupí, kdo ne, tak ne. Věci se dají sehnat přímo ze hry, ale počítáme s tím, že se stejně někdo objeví, kdo bude tvrdit ven, že by to pay to win, ale tak to bohužel chodí. Nicméně já doufám, že se vám tohle video líbilo, že jste si z toho něco vzali, že vám to něco o našem serveru řeklo. Podrobnější prezentace bude také sepsána, proto doporučuji se připojit na náš Discord, kde budeme informovat, link vám hodím do popisku. Takže já děkuji za pozornost a mějte se, ahoj.